Jeho snem bylo vybudovat velkou německou říši. Hitler je expanzionista, chce další a další území. Ale jedno rozhodnutí neodvratně změnilo běh dějin. Vtrhnu do Ruska a ještě před zimou se dostanu do Moskvy. Rozhodl se, že do toho půjde a že to dokáže. Hitlerova osudová chyba. Ve středu ve 20:25 na CS Mystery.